대박이다. 따뜻이. Tam ideš. Čo robíš? My jsme dnes tady společně s vámi a se sponzory vybrali peníze, které si myslím, už by to mohli pokrýt. A když to nepokrýt 100%, tak tě k tomu posunujou už v podstatě na dne. Petr Kmínek je takový skromný člověk, kdo mluvit nechtěl, ale byl to on, kdo mě tenkrát zatelefonoval, asi se mnou tady v kavárně s úsmou, že to mohli byste udělat nějakou dobrou věc, tak Petře, pojď a řekni, kolik to je. Dobrý den, mám se představit při situaci. Když se vidíte, co je tam napsané, ty, co jsou za mnou, už to vidí. Já si myslím, že ta částka je hodně slušná. Nejenom díky vám, co jste tady přišli, co jste přispěli, ale i díky tady štědrému sponzorovi panu Bachovi, za to bych mu chtěl hodně poděkovat. A prostě jsem rád, že jste tady přišli, že to podpoří a já si myslím, že tato částka... Já ten všechny otočím a možná někdo spadne brada, možná ne, ale já si myslím, že ta částka je hodně slušná. 23 tisíc. Jazyček venku, já si myslím, že to už na to úplně bude stačit, co myslíte? Děkujeme všem, strašně moc za Romanka. Doufám, že už v polovině září by kolo mohlo být hotové a Roman se bude projíždět tady v Vrběticích a okolí na tandemu s manželem. Tak až uvidíte tady žízivou čáru, tak to jsou ty nejlepší nás. Ahoj, jste ještě ty vaše dáry. Já bych chtěl tady ještě předat balón se všema zúčastněnýma z našeho týmu, tak aby si se ji zakopal. Takže jenom tady můžeme na svůj příštěti. Tady můžeme si pak dát kápo, já bych si zrašit, ale tady